Píšo, zahoď ten telefon! Počkej, tady se dívám ten ten. Na co se koukáš? To mi ten- pověz, no. Ryan Jo, syndrom. tak to ti povím, ty vole, jakože hodně v pohodě. Já to neviděl na tom vypnutí. No, nejde to. Jo, Kvalitní. Tak vole, děkujeme za reklamu. Fuj, dej to do hajzlu, jakou ruku prašivou. no ten Ryan syndrom, že jo? Píšu, už někdo napsal do chatu, vole. Už jsme... Už jsme live, ty píče, zachcená. Jsme live, jo. Jo. Takže krásně Tak to všichni bude- viděli nějakou... Tak to bude hrozný průser. No tak počkej, tak vole rovnou. Kámo, tak to je geniální. Takže, jelikož jsem takový polomoderátor, tak co jsi to říkal? Tu nemoc, vole, co máš? Na mozku, nebo co? Ryan, jo, na mozku, jo. Ryan syndrom. Heinrich Reinhardt? No taky, no. Pičo, Lidi pobotali písmenka, ty kokotka. No prostě Ryan syndrom, ale nevím, jak se to píše. Jo. Tak počkej, vole. Tak, jo, počkej, já vlastně nemám... Já nemám screen, vole, na tom. Počkej, já si to najdu, vole. Ať to vidí. Ne, nedělej nic, vole, nebo zasekáš stream. Jakže Ryan... To se napiš, ale Ryan Druf. No, Reinhard Heydrich, vole. Reinkarnace. Jo, to se zajímavý, jo. Počkej, vole. Jo, a nějaký dopelval, napsal, vole, že jsme, vole, kurva ready po dlouhý době. Yes, ale počkej, vole, já udělám jednu důležitou... Jo, hele, já to schovám, ať nám ten vyskakující tam dá ten. Ale udělám jednu důležitou věc a to je... záznam... Píču záznam. Scéna, prohlížeč. Kurva. Záznam obrazovky? Jo, počkej. Internet. Počkej, napíšu. Internet. Tak. Zviditelný zdroj. Nevím, co znamená. Tak. To nechám. A já chci tohleto. Tak, co jsi tam našel? Počkej, vole. Zaznamenávat kurzor nechám. Ty než to najdeš, tak já to zatím objasním, jo, co to jako je za vadu, nemoc, chorobu. Ne, počkej, vole. Já nevím, co všechno. Počkej, vole. Já to musím... Takže, jsi tam? Jo, slyšíme se? Ty mě neslyšíš? Jsi mutlej, jo, když tak. Mám v uchu nasráno, a jo. Dobrý? Jo. Já jsem tady strašně řval. Ne, že jsem říkal, že ta... To je škoda, no, že to neslyšel. Čum, takže teďka, no, počkej, čum teďka, když to zapnu... Ne, tak to je shit. Tak to v tom případě udělám takhle. Takhle? Počkej, vole. Pičo, nech mě vařit, vole, nerozptýlij mě. Počkej, jak to mám... Já tomu nerozumím, jak to udělat. Vím. Jo, jsem mistr, jsem zasraný mistr. A ještě to dám za nás takhle. Počkej, ještě za tebe. Takhle. Kámo, tak to je geniální, vidíš? Že jsme jakoby před tou obrazovkou. Já ji teďka takhle zvětším. A máme to jako takovej... Že tady budu moct ukazovat... Kámo, to je libový. A čum, a teďka tady. Tak budu to takhle moc ukazovat ty věci. Čum, takže. Nice. Jakže jsi to říkal? Ryan syndrom. Napiš Ryan syndrom, no to nejde už, ono to co znám. No a když to najdeš, tak já to mezi tím objasním. No, tak povídej. Je to vlastně, nevím co to je, vole, nějaká choroba, vole. Jo, Ryanadův. Jo. No, Raynaudův, vole. No asi jo. Jo, už to vidím, jo. No, povídej. Ne, no, tak to je vlastně prostě nějak syndrom, no, prostě vada, vole, nějaká zasraná. No. Která vlastně, když člověk jde do chladu, což se vlastně děje jenom v zimě, nebo když třeba jdete do ledničky si šáhnout vole pro jogurt, tak vlastně to je to, že... Pro jogurta, vole? Pro jogurta, že je studený. Tak to je, že ty cévy a tepenky ve vašich prstách a rukách
tak chytnou jakoby křeč, stáhnou se a neproudí vám krev do konečku prstů. Děje se to na rukách, nohách, nebo i na nosu, nebo uši. Já mám jenom na prstech, na nohách a na rukách občas. Wow. Je to, že ty prsty chytnou křeč, ty tepénky v těch prstech, stáhnou se ty cévy a ten prst se neprokrvuje. Takže vlastně jakoby zbělá třeba po ty 2 klouby, co máte na konci prstu. No a trvá to třeba 20 minut, než se jakoby zase sami od sebe roztáhnou a prokrví se. Jo. A lidi právě dělají to, že si ty ruce dávají pod teplou vodu, aby se to dostáhlo rychleji, nebo že s těma klepou jako do vzduchu, aby tam jakoby tu krev nahnali jako sami. Jo, jako když sklepáváš tom, vole, v tom, co dáváš do podpaže, jak tomu říká, ten Fahrenheit, vole, teploměr. Jo, teploměr, jo, přesně takhle, no. Jo, tak prostě... Tak vlastně, jak sklepete tu rtuť dolů, takhle vlastně sklepete tu krev zpátky do toho prstu, no, dá se říct. Jako. Takže prostě ten syndrom sám o sobě tak je... Stahování cév v prstech. Jo, prostě nějaký, ale nějaký jako rychlý, chronický, prostě co... Že to máš prostě mnohem rychlejší, že normálně člověku se to stavuje pomalu, ale vám se stáhne rychle, proto máš úplně píčo bílej, vole, tvrdý jak kus ledu. Jo, prostě poslední ty 2 jakoby klouby, jak jsou bílí, jo. A krásně linka je rovná, červená a bílá, no. Což je jako docela hustý. A má to vlastně 2 fáze, no, že jsou bílí ty prsty a pak jsou modrý. Jo. A pak asi šarnají a upadnou, nebo nevím. Jo. Ale to já jsem měl, já mám jenom tu bílou, na ten fázi. Do té modrý jsem se nedostal naštěstí. Ty seš bílej, pak zmodráš na šmoulu a pak zčernáš, no. Jo. A to už je pak to, už je... Jo, a začnu hrát fotbal. Jo, a to už je pak, jo, a pak se najednou objevíš ve francouzský repre, vole. Jo, a že jsem čistokrevný Francouz. Jo, no, hustý, jasně, no. Je taková jako choroba, no, to jako by co mám. Tak když jsme u těch chorob, tak já ukážu svoji, vole. Ty máš brutální mas na čele. Jo, to taky, čum Osgood-Schlatterova choroba. A to je jo, to, to co máš já tu, že jo? Jo. To je tohle, no. Přesně kámo, čum. To si přesně ty, no, na té fotce, to seš ty. Jo. Vlastně vohnutý, zlomenej. No, čum, vole. To je přesně ono, no, že tady máš takový výrůstek a udělá ti to přesně to má úplně přesně to ono, tu bulku. Jo, to mají kámoš, no, jaký jeden jo, no a je to přesně, no, je to vlastně z rychlého růstu a já jsem to měl někde na pomezí třeba, nevím, mezi 15, prostě v podstatě v té části, kdy jsem chtěl, vole, nejvíc začít hrát zase fotbal a sportovat, tak samozřejmě mi musel dát Bůh, vole, jo, mě musel nějak nerfnout, vole. A to udělal mi tu mrtku na koleni, no a prostě tě to bolí několik let a buď to se teda vyndat, ale můžou z toho být jako další komplikace, že jo, protože to je prostě nějaký invazivní zásah do těla a rozříznou ti, prostě ti to musí naříznout. Podle toho obrázku ti nějak naruší ten úpon, ne? Jo, to může o to, že už je jako sám prostě narušený, ale oni, že když to říznou a chtějí to, oni to musí odstranit, jako ono se stane, že tam jsou občas takový nedorostky nebo odrůstky nebo něco, no někdy se stane, že ti to tam úplně odroste a je to tam na volno, což je nejčí mrtka, že? Takže ty pak musíš to celé jako odendat, no a já jsem na to nakonec nešel, i když jako mohl jsem, protože já jsem to měl, že vole po každý zátěži, po každém tréninku, po každý, že jako tréninku jak ve fitku, tak ve fotbale, tak třeba na 2 hodiny nateklý, vole. A prostě jsem si to musel ledovat a nemohl jsem na to ani jako, že mě to prostě bolelo, když si jako sedáš, víš, třeba do židle, tak prostě takový to, že mě to i bolelo to dosedávání, že jak to tahá prostě to ACL. Jo, no, jasný, jo. No, takže to byl shit a kolem asi 21, tak se mi to spravilo, že to tam furt sice, že mám tu bouli, ale už mě to jako nebolí, no. Což jo, ale... si přesal růst, no. Jo. Tak se to třeba samo spravilo to tělo, no, aspoň trochu. Jo, v podstatě jo, no. V podstatě s tím růstem se to jako často vyřeší, ale třeba kamarád, už taky, ze kterým se jako nebavím, tak vychodili jsme spolu na Čechy na fotbale, to je úplně ten jeden z prvních, že, kde jsem byl jako docela dlouho, tak ten to měl na obou, kámo, nohou, no. Že ten dostal, ty vole, ten dostal dar od Boha. Jo, ten dostal takzvaný prokletí R9, vole. Že prostě obě kolena v hajzlu. Obě kolena v hajzlu, zlatý míč a do důchodu, no. A s tou snou to jenom hrát. Jo, ale... A dělat za sebe legendu.
Jo, ale protože čistý Brazilec s jedním zlatým míčem a prostě stará generace má nostalgii a pamatuje si ho jako nejlepšího, tak třeba doteď říkají, že třeba lepší než Messi, Ronaldo dohromady, že? Přitom Ronaldo všechny jeho góly a co, tak on třeba strojnásobil už, ty vole. Jo, no, takže... u R9 jako se nevybavím ani jako jeden gól, že co on dal. No, nikde jsem nic neviděl prostě, jakoby, co on dokázal, že? Maximálně tak běžel, pak spát a řval bolestí. No. To je tak jako jediný, co si od něho pamatuju, že? Prostě běžel spát a držel se za nohy, jak strašlivě křičel. Kámo, no, jako musela to být strašlivá bolest, ale prostě... Jo, no, strašlivá, ale to je takový jediný, jako co od něj vím, no. Jo, díky tomu v podstatě nejznámější na světě fotbalista, no. No. Protože... Tak měl to, že jo, on měl ty kolena urvaný obě dvě, že jo. Jo. A pak dostali tu křeč, že jo, do celého těla, jakoby. No, kámo, ten prostě... Opět tu vlej a pak už skončilo, už na to neměl sílu, ale... A jako ten ty vole dostal CRS docela, no. No, a teď je třeba o 3 roky starší než Ronaldo, Cristiano, že jo, prostě o 50 kg těžší, no, třeba. No. Počkej, to si rovnou ukážem, vole. Ne, tomu bude třeba 50 si myslím, ne, no, nebo ne? Ty o tomu nebude, tomu bude třeba 45, ti říkám. Ronaldo R9? Jo, R9, no. Počkej, jak se podívám. Tomu bude tak 47, si myslím třeba. Že on zase tak starý nebude, že jo? Já kdybych neměl zaprcaný internet z nějakého důvodu, vole. Kdy to vyhrál? To bylo nějak 98. Vyhrál to na Týmíč. Ty vole, můžeme se podívat, no. Ty vole, tomu bude 50, si myslím asi. Můžeme se podívat, ale já bych chtěl něco jako ten Wayne Rooney s Ronskem. Že jsou vedle sebe a Rooney, vole, ten Santa a Ronsek tam to. Přesně, no. Rooney to on je ale už je tady mám. mladší, ne? Vole, o rok Rooney nebo starší. Jo, on je o rok mladší než Ronsek, no. No, mladší, no. A úplně starý, fakt dědula. Prostě jak teďka Šmoula. Jo, fakt doslova, no, úplně stejnej. Jsem to oddálil teďka. Šedivej, malej, tlustej, no, prostě. Jako tady ten R9. Ne, tak já chápu, že on byl hrozně dobrý jako útočník, že jo, v tom, že on většinu podle mě, víš, že procentuálně proměňoval, že jo, šance a... No, on byl prostě hroťák, no, čistý. Jo, byl to čistý dobrý hroťák, uměl si prostě v hodně situacích poradit, ale prostě nemůžeš to srovnávat, kámo, jako s výsledkama, ty vole, to. Jako neviděl jsem ho hrát, že jo, protože v té době to jsem fakt nesledoval fotbal. Jsme třeba ještě nebyli na světě, vole. On ukončil kariéru, když my jsme se narodili. Jo, ale jako ten hairstyle je jaký legendární, stejně jako jeho kolena. Jo, jako ten hairstyle, díky tomu účesu ho jako znám, že jo. Jo, díky tomu účesu. On prej byl jako dost rychlej a měl jako dobrý dribbling hlavně. No tak on dělal to, že jo, on dělal to, co vždycky Ronsek, ten step over, a že udělal třeba jeden rychlý step over a změnil směr, že jo, a to neměl šanci ho chytnout, no. Takže tam jako, jo, to byla jeho určitě jako přednost, ale pak Kolínko vajzlu a... Kolínko křeč a zlatý míč a konec kariéry, no. Za 20 v kolika. Jo, no, tady koukám, vole. Já to nevím. Jo, no, a pak máme tady... Jo, Roberto Carlon, vole. Carlos. No a pak tady máme... nasypaný lejtka. Jo, velký malý roba, ty vole. Jo, aha, tak čum, vole. Širší než vyšší. Jo, čum na ty kejty, vole. Nevidím nic. Zatím. Já jsem nezapl to streamování obrazovky. Já jsem tam celou dobu ukazoval, vole, ale zapomněl jsem zapnout. Tak ani toho R9 jsme neviděli. Jo, takže ani R9, takže já to rychle vrátím. Takže můžu dát repete klidně. Jo, čum, tady R9. Ideální postava, ideální, naprosto ideální. Ale prostě miliardář, triliardář. A... Jo, tak vole. Kámo, tak dokonalý vysáč v bílém. Kámo, to není, já se zeseru. Prostě s pivním půlkem, no už. Jo, no, tak... Kámo, tady. To je takový prašový Photoshop. Jo, tak široký. A tady ten hairstyle. No. Tady ten Jer style, vole. Kámo, a kakalánička. Kámo, kakalánička. No, takže jako Brazílie, jako tam má jako pořádný legendy, že jo. To se vůbec nedá srovnávat jako s dnešní dobou, že jo. Brazílie dřív a Brazílie teď. Ty vole, to mě zajímalo, jak Brazílie v porovnání jako země, tak ty nejvíc talentovaný, nejlepší hráči, tak podle mě asi na prvním je Brazílie, ne? Celosvětově. Ty vole, možná Anglie, bych řekl, že tam...
Nevím, no, jako ta Brazílie poslední dobu stojí za prd, co přijde. Ne, poslední dobu to jasně, ale já za celou dobu. Třeba Španělsko, Francie bych asi řekl, možná Anglie, no, tyhle ty třetí. Jako já bych řekl, že takový ty top týmy, co podle mě generačně, tak Brazílie, Španělsko, Francie, Anglie, no a Portugalsko, jedinej třeba Ronsek a Luis Figo, ty vole. No, a nebo, že jo. Felix, vole? Nebo ten, že jo, Felix dostal 120 milionů, teďka když postupoval, že jo, a nedal penaltu. Skončil v Arábii, vole, třeba v 28 a hraje, vole, za Al Nassr. No hlavně nedal tu penaltu a vypadli, že Ronsek. Jo, no, to úplně největší zářez, co kdy mohu dát, jako pro to Portugalsko celý. No, to bylo jako extrém, ty vole. No, takže to je Zgušlater, fotbalová. V Brazílii máš Ronaldinho, ty vole Romário, no, jasně, no. Cafu a Cannavaro, Kakalanička. No ale mě reálně zajímají ty výsledky, protože podle mě jsou taky přehypovaný tou minulostí, ale byly fakt jako tak dobrý. Jako výsledkově. Já nevím, hlavně se to nedá porovnávat, že s tím fotbalem dřív a teď, že? No to je jako kdyby si srovnal Peleho a to. No právě, ten fotbal před 30 lety byl prostě jiný, že? Ten byl pomalej, hrálo se spíš jako na vesnici někde v 10. ligu tady v Česku, že u nás. Jo, no tam se zakopali, dali pár golíků a šlo se na pivo. Tam fakt začal jeden jako dobrý hráč a ten tým mohl vyhrát všechno, že dá se říct. V dnešní době, že jo, máš týmy plných hvězd a nejsou třeba schopní ani postoupit jako z kvalifikace, že? No ale jasně, ale zase taky z důvodu, že ty týmy plných hvězd tak mají už jako většinou ty dobrý týmy. Předtím jsi měl prostě jednoho top hráče, který ti tahal celý tým. A že, ale teďko máš tým plných hvězd a stejně ty nepostoupíš, že ani z kvalifikace. Jasně, ale že kvůli tomu myslím, že ten tým plných hvězd tak není jeden samotný, tak těch týmů s několika hvězdama je strašně už moc, že jo. Předtím byly jenom ty top hráči, třeba nevím, Pele, Maradona, a prostě když ho měl v týmu, tak zvěděl, že vole skoro vždycky vyhraješ, a teďka ty top hráči, ty top týmy, tak už jich je mnohem víc, takže se můžeš. Takže to víc vyrovnaný, že jo. No, právě. Je to mnohem těžší, jako by něco získat. Jo. Takže pro svým způsobem je to asi jako, nevím, vyrovnaný. To ale prostě dnešní fotbal je mnohem víc oběhání, rychleji, máš ty kopačky, míče, že jo, trávník je mnohem lepší. Jo, je to určitě to. Prostě máš i to jako zázemí, že jo, máš prostě různý wellness na stadionu, maséry, že jo. No, jasně, máš různý ty vaky na ty nohy, jak tě chladějí nebo zahřívají. Jo, ta regenerace přesně, no. Ale zase je to potřeba, protože při takovýhle zátěži, tak ta regenerace je prostě, to je s tím spojený, bez té regenerace by šli do hlavně se už hraje třeba 20 zápasů víc, než před 30. Jo, no. Ty týmy a ty hráči hrajou třeba 7 turnajů za rok, že? Různý. Jo. A hlavně třeba od repre, ligu mistrů až po tabu. A hlavně je vtipný, že nevíme ty hráči, jak hráli předtím. A vem si, že teďka jak se i hrozně, že to se mi třeba líbí u toho Ronalda, tak ten chce mít každý gól, že pokrytej prostě kamerově, že aby to prostě bylo oficiální, aby to nebylo jako vole Pele, který dal 300 gólů, když už byl tam nahoře, vole. No. Si tam asi zakopal s pánem Bohem, vole, si tam dali na trávě, vole, na zahrádce a má 100 další góly. Ale to, že jo, že myslím, že ty ostatní hráči, právě jako třeba ten, já nevím, ten brazilský národák, jak tam byl ten Cafu a tyhle ty hráči, tak jestli třeba, víš, když jakoby nejsou ani žádný záznamy toho, jak hráli jako 100% záznamy, že třeba něco jako jsou, ale třeba polovina toho může být prostě domyšlenýho a je to prostě v podstatě taková jako, jak to říct, jako legenda. Víš, že se třeba říkalo, že strašně dobře hráli, ale je to jenom vlastně výmysl, co se předává na generace, protože to nebylo nikde jakoby zaznamenaný jako kamerově, že jo. Takže víš, že prostě... Nějaký jako záznamy z toho zápasu jsou, že jo, jako nějaký se vysílali už. Ale prostě ale prostě v té době nebylo, že 8 kanálů, co ti streamují prostě každý zápas jako teď, že? Jako máš ty Nova Sporty, asi 6 je, to ti streamují fotbal, že jo, Evropu, všechno. Pak máš ten sport asi 1 až 5 nebo kolik a pak máš i ten kanál, jenom kde ti dávají informace a zápasy Premier League, že? Premier League má svůj vlastní kanál, že, na ten fotbal. No asi no. A plus máš internet do sociální sítě, různý streamy na Discordu, takovýhle, takže teď vlastně nevidět jakýkoliv zápas je skoro nemožný, dá se říct, v dnešní době. Dřív fakt prostě byla jedna televize, že, co streamovala jakoby
třeba finále nebo semifinále, že jo, se stream. Myslím, že někde to, já nevím, kde to bylo, ale ta Severní Korea, když hrála naposledy, myslím, že nějaký World Cup. Nějaký proti skurvený píšou texty zase, no. No, tak to, tak tam se u nich streamovalo, že až nebo semifinále, jakoby zápasy. Je prostě, dokud se nedostal do semifinále, tak ta ani ta země nevěděla, že hraješ nějaký fotbal prostě. Jasně, no. Tak asi tam podle mě i o nějaký ty jiné licence šlo a takhle, že třeba se jim to nevyplatilo peněžně, dokud fakt to nedotáhli, víš, do nějaký dobrý jako výsledky, do nějakých už lepších právě semifinále, čtvrtfinále a tohle. Tak třeba prostě by se jim nevyplatilo vůbec kupovat ty práva, že, a licence na to streamování toho. Ale zase si vím, že to je Severní Korea, že v té době tam ani snad není žádný jako legendární hráč, že v té země. To je fakt hustý, jak se to vyvíjí, no, to prostě přemýšlím. Už je teď máš záznamy, že z Afriky, z těch nějakých lig, co tam mají, že už taky máš nějaký zápasy vidět, fanoušky nebo... Jo. Tak ono, když se do toho ten tým angažuje, tak třeba i vlastně vy, že jo, máte, že jo, záznamy a už se pořizujou, jako jasně už máš moderní dobu, máš to mnohem dostupnější, ale že třeba, že dobrý jsou ty kluby, co si pořídí takový ty 3D kamery, ty 360 a snímá ti to jakoby rybí oko celý ten zápas a můžeš se na to prostě koukat, že jo, potom jako zpětně, že ti to tam nechá nějaký záznam. Jo. Že to je dobrý, že vlastně už prostě nepotřebuje člověk být v nějaký top lize, kde právě i na to mají tu techniku. Ale... Mně se mi třeba líbí, když ty týmy mají jakoby svůj kanál, kde ukazují třeba zákulisí, jakoby, víš co? Že ti ukážou třeba před zápasem, jako se připravují, pak třeba nějaký střely z toho zápasu nějaký a pak po zápase zase však něco třeba, co si říkají a pak je zase třeba konec. Tak aspoň jakoby víš něco z toho jádra třeba toho týmu, co tam jako dělají. No, povídej. Mě se napadá. Ne, mě teda už napadlo, já jsem si tu otevřel Já jsem si tu otevřel, když už se o tom bavíme, ten builder, vole, týmu a mohli bychom postavit nějaký, co si myslíme, třeba top týmy, jaký jsou. Jakoby vlastní, víš, že udělat si svoji prostě sestavu a své hráče, co bychom tam prostě chtěli dát, o kterých si myslíme, že by se hodili nejlíp. Jako all time, nebo jako myslíš třeba v současnosti? Můžeme to klidně rozdělit. Můžeme rozdělit na starou gardu a třeba mladý. Ty jsi našel nějaký ten odkaz? Jo. Já to budu moje stream. Jo, takhle, to je pravda. Ty to můžeš streamovat, já si to poslím tady a pak řeknu, koho jsem tam dal. OK. Jo, takhle, že každý si udělá své, pak porovnáme? Ty to složíš prostě na stream, ať to lidi vidějí, že jo? Jo. Já to tady složím v backstage takzvaně. Jo. A pak to ohodnotím. Jo, dobře. A ale chceme to udělat teďka jako z toho squad team builderů ve FIFA 26? A nebo to uděláme jinde? Víš, že protože tady třeba, protože ty hráči už budou, zase to bude mít aktuální, kde jsou zrovna ty hráči, ale nebude to takový to all time kopre, třeba, že ten Neymar, Marcelo už tam nejsou a takhle. Právě, no. Takže abych to, hele, pokud uděláme all time, tak počkej, tak na to najdu nějaký. Což tady nějakou tu jakoby... Jo, kde budou prostě... Tabulku. Jo, kde budou prostě všichni hráči nehledě na to. Zkus něco najít. Jo, počkej, já zkusím třeba... To byl třeba FIFA 2.15, no, byl postavit. No. A tam budeš mít legendy, že jo, a ty hráči, co dřív hráli. No. Ale to bych to... Ty vole... Tady taky nejsou. Nechci nějakou stránku. Tak, tak to je kvalitní, ty vole. Máš nějaký černobílou stránku, ne? Třeba jo, úplně něco prašivýho. Že ti to tam skáče v GTAčku, když tam dáš tu mysl. Jo, počkej, download players, počkej. Ty vole, já bych chtěl, ale... Tady jsou nějaký tady jsou nějaký... Já chci jako line-up builder, ale počkej. Já chci nějaký kvalitní do píči.
A nebo vole, uděláme to teďka z aktuálního? A nebo tu. Jako all time. Jako můžeme takto, jako... Abych dal si all time, ne, možná. OK. Ale potřebuji najít nějaký dobrý deck, nějakého dobrého buildera, no. Nějaký dobrý... Hele, tohle vypadá co... Počkej. Teď by ještě chtělo, aby mi tam vyskakovaly ksichty, ty vole. Počkej. Že to vypadá možná docela dobře. Ty vole, tady docela jsem našel. No. Já ti pošlu odkaz na ten na Discord. Mhm. Já napsal jsem jako hnedka z Jedana jako první věc a našel ho. No, ukáž. Na Discord? Jo, teď to tam máš. Jo. Třeba zrovna to je ono. Ale nevím, jestli tam budou jako další ty. No, spíš zkus třeba... Počkej, kurva, ještě ty vole, jak je to jakoby naopak udělaný. Jo. Že brankář je nahoře. Jako můžeme zkusit složit, se koho tam najde jako. No kámo, tady není prostě Neymar, vole. To jsou shity. Že je tam nebo ne? Nebo to blbě píšu? Jestli to třeba není fixovaný na pozici. Ale počkej, když to převrátím, tak to je LVčko prostě. Dám nej, no a nevyskočí nic, Rooney, vole, vyskočí. Jo, OK. Tak to se trošku popletli, vole. No to můžeme zkusit složit z tohle toho, co nám tam dá jako na výběr, no. Nebo. A ten, kdo ti bude chybět, tak to tam potom jako řekneš, no. Že jako nevyplníš. No tak to mě sere, teda. Počkej, tady něco vyskočilo. Jo. Tady ani nejde jako změnit informace a řešit. Team Builder. No nějaký. Nebo to prostě napsat, vole, do malování, ale kreslit. Kámo, ksichty nakreslit, no jedině. No, prostě jméno, že jenom. A poznat. Kámo, to... Tak jestli kreslit jméno, tak jako tak já budu Picasso. A nebo to, že bychom udělali soutěž, že bychom kreslili hráče a uhádnout, kdo to je, vole. Prostě, nevím, v malování nebo něco. Tak já nakreslím každýho stejnýho. No, počkej. Já jako neudělám asi rozdíl mezi nimi. Počkej, možná něco mám. Vydrž, formace, squad. Ne, ale já chci kurva. Já chci, aby tam jako byli ty hráči jako ve FIFA, jak ti vyskakují ty ksichty. Víš, já nechci jako je tam psát ručně, ty vole. Nebude to. Kurva, kdyby v té FIFA Spíčenský 26 byl Neymar, tak by mi to stačilo, protože tam bude Neymar i Marcelo a to jsou dva hráči, který tam asi budu chtít dát. Víš, ale prostě zrovna ty vole, když tam je Marcelo, tak tam není Neymar, ty vole. A ve 25 se Marcelo nebyl, že jo? Pokud si to nepletu. Nevím, prostě nějaký builder, ale... Jinak pro všechny příchozí, pokud se tady na 10 vteřin zastavíte, to je jedno, tak čus, vole. A hoď tam odběr, hoď tam odběr, máme 40 sledujících, goal, jsme na 26, tak to tam střílejte. Přesně, sypte to sem do nás. Jo, anebo můžete poslat nějaký malý donatík, symbolickou částku třeba v 10 korunách a oni to zdaní o 10 korun, takže nám přijde čistá nula.
Vybralo se přesně 0 korun, děkuji. Přišlo vám 10 korun, ale my jsme si to vzali jako díško. Vám přišlo jenom upozornění, vole. Jo, takže jste nic nedostali. Vám přišlo jenom upozornění o tom, že nedostanete nic, děkujeme. Jo. Děkujeme za váš proměškaný čas. Jo, no. Hele, tady mám něco, počkej. Počkej, mám něco dobrýho asi. Jo. Tohle, nějaký fotmob. Jo, tak jako zní to docela jako kvalitně ta stránka, bych řekl. Takže já si to hned otevřu, vole. Jo, Vidíš, ty Katka? Vidím. A je tam třeba nějaká legenda. Jo, je tam normálně ta Neymar, takhle jsem zkoušel. Jo, kamo ze Santosu, jo. Tak můžeme se to složit, no, ale já jako přemýšlím, jakou dám jako sestavičku. No to asi hodím na 300 pery. Přemýšlej. Tu vole jsem možná říct moc, počkej. Jak to vypadá? Co tam čaruješ? No, já potřebuju, já jsem trošku střihnul. Počkej. Jde tam vidět to vyhledávání, OK, to je v pohodě. Jo, dobrý. Nic, tak já už asi jdu, tak já jdu craftit, vole. Ale jdu asi taky, no. Let's go, bitch. Hnedka první otázka, no, jako do brány. Jo, no, all time, ty vole. Mám 4 jména. Casillas, Courtney, ten, vole, v Barceloně. Ter Stegen. Ter Stegna nemáš? Nebo myslíš Vojta ze Sny, s cigárkem? Z Česny, jo no. Nebo Oblaka, vole. Ne, Van der Sara, vole. Van der Sar. Van der Srač? Ten je taky podle mě přehypovaný, myslím, že byl fakt tak dobrý, ty vole. Já vím, jako, když viděl, jak Messi hlavičku, tak se lek, ty vole. No to bych se taky lek, ty vole. Ne, já tam asi hodím toho. Já vím koho, Jašina, vole. Ne. S čepičkou, vole. A Jašina ne, vole. Jašin. Ne, tak stav si, já se budu taky stavět. Nějaký náser. Kdyby ještě někdo v chatu, tak pište, vole, koho tam mám hodit. Přesně, pište, kdo si myslíte, že by mohl být v sestavě all time. Jo. Tak, 3 pozice už mám. Tohle. Tu mají hrozně malý jména těch hráčů. Tam se 8 hráčů, že jmenuje Frantík a ty nevidíš, kdo to je. Kámo, já v podstatě udělám toho, vole. Já v podstatě udělám prostě Prime Real Madrid asi, ty vole. No, jako Real Barca asi, no. Jako do obrany prostě Ramos Pepík, no. Abo Pujol, ty vole. Já tu obranu mám takovou zajímavou. No. Ty vole, já nevím levýho beka, kámo. Koho tam hodit? Jestli Marcelína nebo Roberta. Počká, trošku ještě zvětším tu obrazovku. Takhle. Tak. Kukure, já na něj vyskočil. Jo, tak to tam dej. Hele, už tam je. Tyhle, ten střed, ta záloha, no. Tyhle, koho tam dát? Ty vole, no. Ty píčo. To je v hajzlu, to nejde prostě. Iniesta, ty vole, Kroos, Modrič. De Bruyne. Já jsem tam dal De Bruyneho, to se přiznám. OK. Takže mi chybí 3 hráči. Napravo třeba nevím absolutně koho.
Koho tam hodit? To takovej. To nejde, to prostě nejde dát takhle all time, kámo. To je tak strašně těžký. Prostě v obraně bys mohl dát ty vole, nevím, klidně Van Dijka, že jo, který je úplně top obránce, co prostě je světový. No, já hraju na 3 obránce a tam mám jednoho stopera a 2 backy. Jo, já hraju 4-3-3, no. Já jedu 3-1-4-2. A nevím toho jedno záložníka poslední, jako tam hodit. Pičo, nevíš, jak se jmenuje Pepe jménem? Nevím, prostě Pepe. No, mě to tady neukazuje ksichty, vole, z nějakého důvodu. Tak tam nějaký Pepíka, co se jmenuje Pepe. Ne, já chci mít s ksichtem. Já mám tady jak jedno hráče bez ksichtů, protože tam A už ho mám. Máš Pepíka? Jo, jmenuje se, kámo je z týmu Portugal Legends. Jo, Což on je, vole. Záložník. Poslední záložník. De Bruyne. Tam může být. Ty vole, no. ten. Já vím, koho tam dám, defenzivního. No. A to hajzlu. Já nevím, jak se jmenuje, jak se to píše tam. Máme tady 3 sledující, tak zdravíme všechny, kdo přišli. A už odešel hned. Nás. Jen jak řekl, vole, sledující, tak zmizel do piče. Ale přijde mi, že docela dost lidí tady teďka skáče. My jsme 2 v základu, už jsme tady měli i 4. Jo, jako chodí jsem občas, že jako kouknu. Jo, po mně ten fotbal jako bere lidi docela. Třeba se podívám. No a tam hodím tohle toho, no, taky tady není, ale mám o tom. Kurva, já nevím, kámo, absolutně nevím na ten střed. Já se snažím vybavit z Fifi, co jsem tam třeba dával za hráče, ale já prostě nevím, ty vole. Kurva, koho jsem tam dával do hajzlu? Tyhle ten Hrot. Já Hrot vím velice dobře, ty vole. Já mám 2, no. To je na piču, no. Jako jeden je jistý, že jo. Jako. O tom se asi nedá jako bavit. Já vím, kámo, já vím. Ten druhý je jakovej nepopulární a... Nevím, jestli se bude lidem jako líbit. Za mě je to top jako útočník, vybíral jsem se tam mezi 2. Haaland. No, ten tak, ty vole. To bych posadil tak do rezerv, aby ho moc hnil. Jo, no ten jak má 2 metry, jak by mohl zahřívat 4 lavičky najednou. By se na to položil, ale na rovnu, by se lehnul. To možná tak 8. Ty vole. Kámo, já mám dobrý tým, počkej, vole. Potřebuji posledního levýho středáka. A to vůbec... Já mám zajímavý. Mě zajímá, jak to složíme. Jo, no. Počkej. A že si to dole můžeš pojmenovat, tu 11. Jo. Kurva do hajzlu. Ty krávo, já nevím. Hele, já jsem nějaký nový sledující, tě Bůh. Zdravíme tě. Když jak napiš do chatu. Co si myslíš o našich sestavách? Jo, jakou by si složil 11 all time. Jo, pak se budeme poměřovat pinďoury, no. Ty vole, nevím levýho středáka, kurva. Ty vole... Já fakt reálně přemýšlím, jestli Modrič nebo Kroos, ty vole, nebo něco třeba, ale... Ty vole, já možná vím, ty vole, jak se jmenoval, kurva. Já jsem tak a změnil. Ty vole, jak se jmenoval. Jsi dal útok Van Basna? Ne. Ty vole... Mám to tam takhle, no asi. Já mám takový okno teďka, kurva.
Počkej. Já mám hrozný okno. Jo, vím. Počkej. Ty vole. Pičo, jak se píš? Ne, počkej, já to nesmím říct. Já ho tam nechám tou první. Takhle to nechám, no. Mám to složený. Jako zajímavá se slavička. A ne, kámo, tam je ještě ten vole. No, ten se tam prostě hod nevejde, no, bohužel. Bohužel prostě se to nevejde, no. Tady v tom seznamu, co má, tak není ten, vole. Já jsem tam chtěl dát to, na levej střed jsem chtěl dát Chulita. Obří bernidlo, ale květák. Jo, ale oni ho tady nemají, kámo, v seznamu, takže já ho tam asi nedám, no, prostě. Tak tam nej tam někoho, kdo se jmenuje stejně. Já tam dva hráče jako bez ksichtů, ale mají stejný jméno. Já tady, jo, dobrý. Tak já mám bez faceu nějaký Maxim Chulit, ale mám jenom Chulit. No, tak já to mám ready. Asi. A dělal jsi i střídačku, to nedoufám, ty vole. Ne, střídat, to ani nevím, že tady je, vole. No, není naštěstí. No, tak můžem asi zčekovat. Já koukám na sledující, asi možná přišel z nějaké nové sledující, zdravíme, tě Bůh, zdravstvujte. Nemáš brankáře, kamaráde. A jo, ty šášo. Ty vole, no. Já tam dám. No, mám to ready. Mám to asi ready. Nevěděl jsem pravýho beka, no. A už tam vyskočil ksicht, tak nějakýho divnýho Mexičánka, ty vole. Tak můžem asi to, ano. Můžem asi čeknout. Můžem poměřit. Já prostě ten pravej nevím, ty vole. Pravýho beka. Tam by mohl být, že jo? Já mám. A až ho řeknu, tak ty se z toho posereš. Protože ho víš jaký. Tak tam může být ten Kafu. Já to nemám. Ty vole, Bale byl ale levej back, že jo, když byl mladý. Ty vole, tak ale Bale bych dal maximálně tak na to pravý křídlo, jinam bych ho nedával. Zase ano. Ty vole, tak může začít já vím koho, já bych na to pravýho backa hodal taky, podle mě my jsme to stejnýho, ale jelikož sedí ve vězení, tak ho tam nemůžu dát, vole. Že jo, Alveše. Já ho tam mám, vole. Já jsem přemýšlel nad Lámem, anebo Alvešem, no, ale vím, že ten Filip, já s tím Lámem jdu z té Fify, protože jak měl tu 93 s tím štítem, s tou trofej, tak to bylo strašně OP karta. Byla, no. Takže jdu z té, ale chtěl jsem tohodle, nebo Carvajal, nebo Dani Alves, no, ale nevím, jako jasně, kdyby to bylo národnostně, tak asi se určitě hodí Alves nebo Carvajal, že jo, ale prostě Lám, ty vole, jedinej Němec mezi tam Španělama. Kámo, jo, ten tak porve, ty vole. Jo, no. No, tak já to mám asi to, no. Tak můžeme dát to asi od brankáře. Tak od brankáře, to, tak ty už stejně jsi viděl moje, tak říkej to tvoje, no. Jo, ty tam máš Casilase, což jako tak je jeden z možností, protože těch jako top brankářů bylo asi tak 6 nebo 7, jako historicky. Jo, no. Ty vole, počkej, tak já zkusím tipnout, koho tam máš, vole. Zkus, no. Počkej, když tam mám Casilase, my jsme se bavili o těch, podle mě, já dvě si myslím, buď to tam máš Courtneyho, anebo to Van der Sara, protože jsou vysoký. Ne, nemám ani jedno. Ani jednoho, tak Oblaka. Ne. Už myslím, že nechytal. Onana? To nechytá v Turecku. Ty jsou tak hodně jako jistě, ty vole. Kámo, Onanu jsem tam měl dát, no. Kámo. No a pak dáme nejhorší tým. Jo, kámo, pak nejhorší, no. Jo, ok, ty vole, počkej, Branka, ale nechytá, už nás to prostě nechytá. Myslím, že už Já vím, ty čuráku, Péťu, vole. Ne. Kámo, ale Péťu tam dát, Čechána. No Péťa by byl taky dobrý, no, ale já tam mám ještě někoho lepšího. Ty vole, když to nebyl... Svoji kariéru končil v Itálii. Já vím.
No tak v Gigi, ne? Jo. Jo, ty vole, no. Jo, Bufíka, no. Buffona, no. Jo, to asi, ty vole. Kámo, a mohli bychom bez prdele napsat, ty vole, víš, co by bylo hustý? Do chatu GPT nahodit ty naše týmy a napsat v zápase, kdo by vyhrál třeba. Jo, nebo ať postaví on třeba, jestli se trefíme něčem. Jo, no, nebo ať vole prostě naskriptuje zápas a ať vyhodí, jaký by z těch sestav mohl být výsledek. Jo, statistik. Můžem, no. To bylo hustý jak zmrt, to vyzkoušíme. OK, tak teďka teda zkusíme zleva, teďka ze zdola. Jo, zleva, no. Jo, tak tam, to nevím, tam podle mě budeme, jediný rozdíl, jaký by tam mohl být, tak je, že ty tam budeš mít Roberta a já Marcela, jediný, co... No, já mám také Marcela, jsem dal. Jo, ale Roberta... Prostě viděl jsem ho hrát a byl prostě takovej jako víc ten herní typ byl. Robert to byl prostě rozeběh, bomba a gól. Jo, přesně. Jako by to jsem viděl. A jo, ten byl na bomby hodně, no. On vlastně... Tam, jako toho Roberta... Ještě mi napadka na VAR, že by tam mohl být. Jo. A nebo Jordi Alba. To je jako docela dobrý back. To ano. Tam jediný co tak toho, tam asi fakt rozdíl, že kdybych místo Marcela měl dát toho, Carlose, tak by to bylo jenom kdyby byla jakoby garda stará, no. Protože neberu Marcela, že tak starý, jak že jo, ten. No. Takže OK, Marcelini, tak pak vedle něj mám Ramose, no. A ty podle mě tam máš taky Ramose, anebo jediný... Mám taky Ramose, no. Jo. Nice. A pak vedle něj tak musí mít Pepíka, anebo jediný, kdo mě napadá, tak je Puyol, Piqué. Ale já tam mám toho Daniel Véše, já mám 3 obránce. Jo, a jo vlastně. No jo, tak já tam mám teda Ramose, Pepíka, protože vole, to je smrt. jako hele, potom co ty vole Pepi zna doběh tam toho, ty vole, v tom 1v1, tak... Jo, no, mladýho černouška, 24 let a on ve 40 doběh. Jo, tak 41, ne? Mám pocit. Nebo 41, no, tak fakt se smrt na zádech mu dechala. Jo, tak to úplně na rovinu, hele, jako Pepek ten tam jde, i kdyby nechtěl, ty vole. To prostě, kdyby Pepkovi došly síly, tak ho fakt má sakne přes náty. Jo, ale ještě to, že ho doběh a ještě, že ho pak před tím vápnem nebo na tom vápně mu to vypíchne čistě, tak to je, vole. Jo, no. To bylo hustý, no. Takže to jsem tam dal, no a napravo mám to Láma, ale říkám, tam mohl být Dani Alves anebo Carvajal. Ale Lám říkám, tam mi cvaknuli z té Fifi, že tam byla dobrá karta. Jo, tak já tam mám to Alves, no. Jo, nice. No a teďka teda středík, vole. Tak ten mám docela zabijácký. Tam mám čaroděje, beranidlo a točenou hlavičku, vole. Protože beranidlo... Koho máš to uprostřed? Uprostřed mám Ronaldinho, ty piče. Jo, jakože vytažený... Ten se mi to nevešel, no, ten se mi to nevešel. Já jsem tam originálně chtěl dát prostě klasiku, třeba Modric, Kroos, něco, De Bruyne třeba, ale pak jsem si vzpomněl, že tam je vlastně čaroděj, tyhle Ronaldinho, tak jsem ho tam hned dal. Já středal, mám takový hodně OG. Říkej. Mám tam Iniestu. Aha. To už za mě jako jeden z nejlepších středních záložníků, co mohl být. Pak tam Zidana. A jo, Zinedine, Banolini. Jo, a hlavičku na hrudník, ale nechceš dostat. Jo. A pak defenzivní štít, defenzivní záložník, tak mám Beckenbauera, no. Jo. Co prostě vyhrál za týmíček, vole. Což jako asi by tam měl být, jako byl. To neústojí, no, to neústojí. Ty vole, jo, no, to já to prostě chulita, to je klasika, obrovský 2metrový, ty vole, afro 3metrový. No, Ronaldinho a De Bruyne prostě beru, že jako jeden z nejlepších prostě nahrávačů všeho asistentů na světě, ty vole. Prostě nebej De Bruyneho, tak je kámo Haaland, ty vole, nehraje ani ten vole, dělá u stanku s párkama, ty vole. Jo, ten hraje v Manchester City Dead třeba. Jo, no, takže tak, no a útok mám na 3 a to je jasný, prostě zleva Neymar, hrot Ronaldo, nalevo, napravo Messi, jo. Já mám hlavou zálohu Neymara, ještě jsem přemýšlel toho Ronaldinho, se tam nedám nic na něj, ale prostě Neymar mi přijde jako lepší. Počkej, tak ty budeš mít Neymara, pak tam bude určitě na jeden z Ty vole, teoreticky napadl Roncek, že jsem mohl dát nalevo místo Neymara. Ale to by... Ne. No Neymar, určitě tam je Roncek, ale ten druhý útočník, ty vole... A ještě tam mám Messiho napravo. Jo, Messiho napravo, takže jeden útočník. Kdo by tam mohl být? Jo, jeden útok. Zkus jako... Měl jsem tam na výběr třeba ze 4 hráčů jsem tam měl. Jo, a je to někdo zase jako modernější nebo starší hráč? Takový jako modernější, no, ještě hraje. A už je starý. A je to takový nepopulární hráč a moc lidí ho rádo nemá. Ale za mě je to jako
pan útočník. Píše Suarez. Jo. Hovno, fakt? Jo, El Pistolero. Jo. Suarez! To je prostě nepříjemný taky gol asistencí jak svině, má prostě. Jako kdyby to teďka nebyl strejda, co nedoběhne pomalu míč, tak ty vole by byl Právě no. Já víš co, ještě jsem tam měl na výběr prostě, že jo. Lewandowského jsem tam měl, Hernajna, že jo, bohužel, ale to nevím, jak prostě hrál. To je pravda, Pak tam je, že jo, pak tam je Puskáš, vole. Máš tam Gerda Millera. Peleho, že jo, ale to prostě nevíš, vole, Maradonu, že jo. No, a ještě Pepi Bicana, no, ale ten tam není. No kámo, tak tam by mohl být i ten, že jo, jak má 5 zlatých míčů a vyhrál ten diamant, ten... Jo, Alfredo Di Stefano, ne, myslím. No, Stefano. To je. Jo. Pak no, jako dal to tam Suareze, přišel mi jako viděl jsem ho dlouho hrát. No jako kdybych to měl sestavit za hráčů, no jasně, kdybychom to měli sestavit jenom za hráčů, co jsme my zažili, tak prostě jasně Chulit vyšel do hajzlu Ronaldinho a dal bych tam asi Kroose a Modriče, něco jako já nevím. Tam jako... No, já tam mám tak 2 hráče, co jsem nezažil, jakoby, no. Jo, tak ty tam máš Zidana, to je Zidana, Beckenbauer, no. Jo, Beckenbauer, no. Pak tam máš toho Buffona, Daniel Veš a Iniestu, což jako jsi zažil, ale jako krátce, že jo, aspoň. No a pak zbytek takový už jako ještě modernější, že ještě nedávno hrál. Nebo hrajou ještě. Tak jedině rád do obrany Schweinsteiger. Jo, máš ten Schweinsteiger. Jo, jak prostě Speed, Schweinsteiger. No a nebo na Hrodat tu, no, Samker. Jo, no. Říct, že nejlepší Hroďák, no, protože jakoby v top 10 fotbalistů už na světě. Tu bych dal na Hrod, kopí bych ji napích hlavu, na Hrod kopí. No a pičo, takže jde clear line-up a teďka půjdeme na nejhorší, kámo, 11. Nebo ještě nechceš vchodit to do chatu, kdo by jakoby vyhrál, kdyby to nasimuloval? A jo, tak to jsem pomrdal, já jsem to vyhodil. Tak počkej. Ty to víš, vole. Jo, to jo. Jsme kasty asi, že jo? Ne, mě zajímá, jestli jsem tam nemohl mě zajímá, jestli jsem tam nemohl hodit. Hele, nějaký nový příchozí možná člověk? Sub Beach? Jo, furt to tu bliká, no, ale nic nepíše do chatu. Jo. To... Napiš třeba, jako by si myslíš, že třeba podle tebe nejlepší útočník historie fotbalu, krom Ronalda. Jo no. Počkej, co jsem chtěl, kurva. Jo, já si otevřu teda chata a zkusím to tam hodit a uvidíme, co nám na to řekne. Dostal, teď si tam napiš ten svůj tým a ti tam mluvíte pak na diktu. Jo, já bych hlavně chtěl to, vole. Já bych hlavně chtěl... No a teď je, no, jasně. Hele, píšu tam. Dokázal by si porovnat týmy, co jsem složil s kamarádem a nasimulovat zápas, jak by dopadl, kdyby hráli proti sobě na základě jejich kariérních výsledků. Tak tam napiš ten tvůj tým a pak tě nediktuju ten můj. Jo, spíš jako je zajímavý, že vole, jsem dal vložit a nic vole nevyskočilo. Tak tam napiš asi ručené možná. Ne, že ani po téhle větě, co jsem napsal, tak to nic neudělalo. Kamo, ten ChatGPT je úplně zamrdanej, vole. No, je to shit. Je to shit. Srá na to, mě se tady načte, vole, prostě, nefunguje to. Tohle já podle mě myslím, že má aktualizaci nějakou, nebo to. Protože já vím, když jsem dneska na něj psal, tak něco mi tam vyskočilo, že bude nějaký jako čištění sadů nebo něco takového. Fakt? Je možný, že to... Ale nevím, od kdy do kdy to má být, že? No tak srát na to, necháme to. Tak postavíme největší mrtku tým teďka. Jo, úplně největšího mrdáka. Počkej, tak já jsem si to zase schoval. A jdem to tam naházet.
Už to začni, já se jenom skočím. Už to jedu. Jo, tam. Jo, to je tenhle ten kokot. No tak. Koho bych dal sem lidi. Obránce ještě jeden. Tragický. Kdo by to mohl být? Nevíte? Obránce. Já vím, já mám dva už. Hodně jako. Hodně jetý. Kecaš 2 máš? Jo. Ty vole, A toho jednoho nevím, jestli znáš. Ale asi budeš vědět, o koho jde, až to uslyšíš. Obránce. Nic, tady dám tohle. Tak počkej, tak já to ještě nemám poskládaný absolutně, takže. Takhle. Tady je. Ty vole, no. Nebo to spíš jako střed zálohy, mě nikdo jako moc nenapadá tragický. Útok mám, obranu skoro taky, pravý křídlo mám už. Ty vole, zase víme, kdo tam je. I když teď jako je mi trochu líto ho tam dávat, protože jak se snaží, vole. Ale prostě tam je, tak to je. Má tam místo. No. A když chytneš tu ikonku toho hráče, jak si můžeš hejbat. Jestli tu sestavu složíš, jakou chceš ty sám. Jo, hustý. Ty vole, no. Zdravíme tady fanouška v chatu. Napiš do chatu. Co si myslíš? Kdo si myslíš, že je nejhorší stoper, vole, na světě? Pičo, 4 sledující, nebo co to je za nátěr? 4 zdravím. Ahoj, napište do chatu, jestli máte rádi Jamala. Děkujem. Dejte like, odběr a pošlete nějaký dárečky, pokud máte rádi Jamala. Když tak teďka pro usnadnění, kdybyste nevěděli, o co jde, tak stavíme nejhorší 11 v historii z našich zkušeností. Z fotbalu, jo. Takže... Ty vole, ale můžete napsat do chatu, jestli chcete, jestli vůbec fotbal sledujete, nebo vůbec ne, jestli nevíte, jako o co se jedná. A nastřílejte... rádi se pobavíme. Jo, přesně tak. Very nice. A ještě házejte třeba jména, co vás napadají, co by tam jako mohli patřit. Jo. A když budete znát. Jo, a můžeme o tom začít pokecat, protože já upřímně, ty vole, jako nějaký jména mi vystřelili okamžitě, ale... Ty vole, asi vím. A prostě dal bych to, trošku bych to upravil na nejvíc jako nesnášený a jakoby nejvíc prostě, že bych to dal jako jsou špatný, ne? Jo, já tam dávám jenom tragický hráče. Jo, prostě tragický, no. Jo, tragický. I když ty vole... No. Ty vole... Tragický. Tak jako prostě kopita, že fakt je rád, že když nahraje třeba. Ty píčo, no. Rio do. Z kariéry. To je ano, Dixon Boner. Ty vole, kámo, já nevím. Goldeny. Jo. Ano. Mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 hráčů. Ty pičo, tak to chápu. A jako už mi hoří hlava, tak přemýšlím. A nikdy bych neřekl, že postavit horší, blbej tým, než ten lepší, bude takhle těžký. Ty vole. Fakt kopita, jako přemýšlím, kdo by mohl být fakt jako špatný.
Ale vůbec. Už mám tady dalšího. Jako vlastně v podstatě je to skoro jako identický. Tak, tady kamo, obránce, kdo by mohl být špatný? Já už ty čuráku vím. Kdo by mohl být špatný? Ty vole, kámo, brankaři mě napadají 2, ty vole, dokonce. Kurva, ale... 2? Jeden je bílej a jeden je černý, no. Tak já mám to druhýho, no. Ty vole... Kurva, ale já třeba útočníka hroťáka mám jako, že není kopyto, ale že je spíš jako nesnášenej. Což nevím, jestli jako se to dá uznat. Ne, jako tam klidně dej. Okay. Ale dám, kdyby Ale do tam, a když ti nenapadne někdo, jak ho tam necháš. Jako já přemýšlím kopyto hroťák, ty vole. Ale teda taky známej hroťáci, u těch to jde vidět. Já mám dva. Ale ty jsou fakt jako extra třída, vole. Vole, přemýšlím, no, jakýho hroťáka nemotorný. Ale já ho tam prostě hodně. Nechtěl jsem ho tam dávat, nikdo mě do té obrany nenapadá. Je tam prostě, a o to. No ale kon střed zálohy jako. Mohl by tam klidně Casemiro, že jo, ale to bylo tlustou sezóny. Ty vole, jo, no. Bylo jako žádný tragický ten. Ty pičo, fakt nevím. Kam, střed zálohy, no. Já tam mám jako hodně prázdných míst, no a já nevím. Mně už chybí 3. Ale... Ty vole, já to nahradím, počkej. Nahradím to. Ty vole, ale jako střed to absolutně nevím, ale absolutně jako. Ty vole, jako nemehla na středu. Přitom na tom středu těch nemehel může být tolik, protože tam s tím míčem seš furt jako v kontaktu. Víš, to je prostě takový... Ty vole, já nevím. Jo, Zeptal jsem se chatu na nejhorší záložníky. No. Našlo mi to Paul Pogba, Leandro Paredes, Sebastian Veron. Jako nad Pogbou jsem přemýšlel, ale ne, že by byl špatný, ale kvůli tomu ty kontroverzi s ním, že jo? No, jak dostal ten ban prostě kvůli tomu dopingu a tohle. Těpéro sledující, jestli přišel někdo novej, zdravíme vás na streamu, skládáme zdravíme tady. 4 sledující, do chatu. Yes, doufám, že přišel Mich Sako, aby nám tady s tím pomohl. Takže... Napište, kdo podle vás je nejhorší střední záložník historie fotbalu. Jo, skládáme nejhorší 11 možnou. Takže... Jo. Nebo nejhorší samozřejmě. Stavili jsme nejlepší, teď stavíme tu nejhorší a nenápadá nás zálohy. Tyhle, to je prostě hard shit, já ten střed fakt nevím, ty vole. Na tom středu jsou ty lidi většinou, ale jako ani levý třeba pravý křídlo, nevím kurva, jako kdo je tak špatnej. Že... Víš, že prostě byl na levém křídle, na pravém, teda křídle, jako back. Tak prostě, kdo tam? Já bych to asi ukončil a řekněme, co tam prostě máme. Já mám všechno kromě středu a ten střed mě fakt nenapadá. Jo, tak počkej, dej mi chviličku a já ještě toho jednoho bránce aspoň myslím to dám. Počkej, Já vím, počkej. Teď mi došel.
potřebuju dát toho. To obránce ještě jednoho, aspoň, počkej. Kurva, obránce do píči. Já tam mám dva, no, a pak jednoho tam mám, že je nenáviděn. Nějaký Alabama baby. Alabama baby. Takže tam dáváš jako nesnášený? Mám tam jednoho nesnášenýho. No. No to já taky asi, no. To stejnýho podle mě. Jo, jako do středu můžu hodit Haaland, Mbappé, Jamal, no. To není. No asi, no, kdyby byl nesnášený. Já tohle nenávidím. Já to trošku vochču a dám 2 brankaře. A stáhnu to na 3-3-3. Mám 2-3-3-3. Kámo, to mě zajímá, ty vole, koho ty dáš do druhého do těch brbrány. Kámo, to uvidíš. Nebo útočníka ještě tam můžu mrdnout, no, třetího. Ty vole, kdybych si vzpomněl, jak se jmenuje, ty vole. Jo. Útočníka. Lakáka! Jo, no. Kde je v útoku? Byl tam tenhle ten. Kdo dál? Toť otázka. Ty vole, jak se jmenuje? Počkej, já to rychle najdu. Já tam mám, já se jenom podívám na ty čísla, jestli bych mu nějak jako neškodil. Jo, já mám, jo. že jaký kontroverzní jakoby v tomhletom. Zdravíme tady další sledujícího. Máme? Oh shit, hello. Pište do chatu, co můžete. Yes. Počkej, ještě nějaký kopito nebo nějaký kontroverzní. Já tam toho Pogbu dám. Takže tam, jo. No, já ho dám na střed, jenom aby se neřeklo. Ty vole, kopito nevím, už nevím. Dokázal bych vymyslet ještě nějaký nenáviděný, ale kopiťáky už asi ne, no. Mě chybějí 2, no. Mě chybějí 2. Jo, taky mám 2, no. Tak jo, tak asi můžem. Vidíš je? Okay. Já jsem to trošku počítoval s těma brankářema, no, ale já jsem fakt nevěděl. Já to počítoval trochu s útočníkama. OK. Tak můžem od brány? Jo. Hele, tak brankaře jsem vybral 2. Který jeden je sice kopito jako all time a druhý byl jenom kopito v pár zápasech a poslal se tím celou kariéru. Takže klasický největší kopito, co asi v historii, tak Onana, vole. Jo, to on taky. A jako on je dobrý brankář, jo, ale prostě to nejde. No, kámo, no, jako jasně, no. No a pak toho druhého mám Kariuse. Ty vole, ten nenapad, no. Proti tomu Reálu a pak to šlo z kopce, ty vole. Šlo, asi vždycky nemůžu vzpomenout toho jméno, no, jaký debilní má. Jo, já tam furt psal Iker Karius, ale on je nějaký Luis Karius, něco takového. Loris. Myslím, že to je Iker. Jo, Loris. Jo, Iker, já jsem furt psal Iker Karius. Jo, Iker Karius. Jo, a nevím proč, ty vole. Takže toho, no. Teďka můžem zleva? Jo. Tak koho tam máš ty? Mě to zajímá. Já tam mám nenáviděnýho Kukurelu, vole. Jo, já taky. Kukureja. To prostě, ty vole. Jako když... Tak nenáviděný všema lidma. Jo, když slyším Kukureja, tak asi něco podobného ze mě vylítne. Jo, tak to je docela podobný jako on, no.
Takže takový jako lehký kukura ze mě vykouk, ty vole. Podíval se na očko a se zalez. Jo. No uprostřed obránce mě napadl jenom jeden, taky legenda Maguire prostě. Já tam mám Maguirea a Phila Jonesa. Jo, no ale ten ty vole Z má Unitedu. docela... Jo, ale Phil Jones měl docela dobrý zákroky, ne? Takový ten legendární, jak úplně běží po těch 4 a tou hlavou to vyrazí. No, tak byl taky špatný, ty vole. Jo, ok. To z toho Takže tak mám nakoukaný Jonesa a nemám. Maguirea, no. Jo, napravo nikoho nemám, to mě nikdo prostě nenapad. Já mám ve středu jednoho a tam nemám nikoho. Jo, hele, tak zleva, nebo já jsem to tak taky cheatnul, ale nalevo mám Pogbu, ale teda z toho, že prostě jak si to posral. Ale jako byl šikovnej, to zase ne, že ne? To ale prostě jak celou kariéru si skoro posral. A pak jsem tam dal jakoby zataženýho SOZ, nebo jako SUčko, tak jsem tam dal Figa. Jako nenáviděnýho. Já teď mám LKčko, PKčko. Já jsem měl hodně ofenzivní, jako stavu, hodně ofenzivní. A náprava mám Antonyho. Já taky. To prostě... Jo, no ale on jako... Když teď už jako začíná hrát dobře, i v tom, jak jsou dobrý, tak prostě v tom bylo fakt tragédie. Jo, jako za ty peníze, co tam šel, to se dost nepovedlo. No to... Pak vlevo mám Martiala. Taky z Unitedu. Já mám vlevo Mudryka. Tam mám v útoku ještě, no. Jo. V útoku mám Balotelliho, no. No já mám v útoku 4 hráče. Jo, Já jsem měl hodně ofenzivní, protože mě točníci. Tak to volem vysvětli. No tak pak mám to Marcela teda nalevo a v útoku mám jako takovýho jako nejlepšího kopiťáka mám jako Moratu. Aha. Tak jako sice jako je dobrý, ale prostě taky samý offside, vole, tyčky břevna, vole, penalty nedával a tohle. No pak mám jakoby na pravém útoku mám Nuneze. Jo. Z Liverpoolu, že jo? Já vždycky Darley Nunez. Jo, Nunez. Tak tam mám toho a pak tam nalevo mám Mudryka. To prostě nejdražší hráč, co hrál 1 sezónu a pak šel radši hrát atletiku. A radši běhá sprinty, vole, místo aby to hrál fotbal. A pak tam mám Tima Wernera, no, na hrotu, čistě hroťáka. Jo, Timo Werner, co netrefí ani, vole, své logo na drezu, tam jako tlustý. Podívej se na stream, já jsem ti něco tady připravil. Hovno Sonika. Jo. Těhatý Antony, vole, se Sonikem v ruce. Jo, to nejako hustej, ty vole. Tak tu oslavu musí přidat prostě do FIFA, no, jakkoliv. Kámo, do toho, kdyby udělali, tak bych se dochcal. No, to by byla tak kurva libová oslava, ale jako se na Sonika na všechny fanoušky. Ale jako je víc těch forem, že jo, jak Aubameyang, jak se dával třeba masku toho Batmana. Nebo jak měl hodně těch měl Spidermana, tak víš, ale mohli by udělat, že třeba by udělali 5 takových oslav, že běžíš jakoby k divákům a vezmeš si tam nějaký tyhle propriety. Mohli by udělat nějakou. Takže víš, že by to prostě nějak naprogramovali a bylo by to vždycky přesně, že Sonic, nějaký nejznámější Sonic. Je třeba oslava, že si dáš míč po ten dres a děláš jako cucáš dudlík? Jo, to se děláš, že jo, tak jako, že čekáš dítě. No ale jako jestli ve FIFA. To ve FIFA není, podle mě. To by tam taky mohli dát. Ale zase tam je to, jak jakoby pochováváš to dítě, že už. Jo. Tak děláš jakoby tu kolívku ze hruka. Jo, to ano. Takže tohle to tam jako je. No, takže tak. Takže to máme takhle libově. No a stala se teďka strašlivá věc. A to ta, že mi ve sluchátkách zazněl velice nehezký sladoučkej zvuk, že sluchátka už jsou vybitá, vole. Brr. Co koukáš, vole, co koukáš? Takže... Já tohle nezvládnu, no. Ne, ještě nějak... Pičo, typni si, jak dlouho už jsme live? Hodinku. 1:15, no. To je nice. Ještě mi napadlo... To je hodně good. To je hodně goody. To je... Kdybys byl trenér ve fotbale, jakou bys měl sestavu? Nebo jaký by byl tvoje taktika? Jako... Myslíš profi fotbale? No.
To je asi tak 4-3-3, no. 4-3-3. A víc kombinovaný nebo víc Pestu Ronaldo strategie? Asi kombinačka. Aby běhal soupeř. No, unavit soupeře, no. A pak hezky break za obranu na rychlý křídla roťáka. Dával z toho góly, no. Asi jo, no to jo. Já přemýšlím, no. Nebo hrát 5-4-1 totální betony, no. A jenom na nákopě nějakého vysokého hroťáka. No. To by si tam musel poradí. Krauče, no. Krauče si tam dát do hry. Krauče. A dával by nůžky v půl hřiště. I to ten, vole, Ibra, vole. Jo, vždycky by natáhl tu jeho 7milovou nohu dlouho. No. A polechal by brankáře pod nosem, vole. Tak já přemýšlím, no, co ty jo. Mě hrozně prostě, já mám nějakým způsobem blízko k tomu 4-4-2 prostě, no. Že máš dobře pokrytej jak ten střed, tak tu obranu a prostě máš dva hroťáky, co se navzájem doplňujou a křížej se, když nějaký jsou akce nebo něco a zároveň i jakoby se nemusí tolik vracet, protože právě máš dost pokrytej ten střed i jako prdel, že? Takže jako dva hráči, když se ti prostě nevrátí, tak se nikdo neposede, ty právě ať jsou vytažený, ať čekají na nějaký nákopy za půlku nebo něco. Víš, nebo nějaký rychlý právě taky breaky a když se mezi sebou dobře rozumí, tak je to podle mě jako libový. Nevím, no, co jiného. Třeba 3-4-3 a takovéhle ty věci, to bych vůbec nešel s tou malou obranou, protože... A nebo hrát 4-4-1-1. Nebo no. Hrát hroťáka a podhroťáka. Jo no, HU a SU, no. Jo. A nebo 2-1-2-1-2, nebo co tam byla ta v ty vole. Jo. Jak jsem ti posílal, že jo? Jo, to je strašný hovno. Do toho bych nešel, no, ty vole. No, třeba 4-1-2-1-3-1 třeba, něco takového, prostě takový nesmysl, úplně hrozný. Jo, no. Jsem viděl ty vole, počkej, to najdu v obrázek. Mě zajímá, jestli najdu ten obrázek. Jako úplně třeba 9 hráčů v obraně, 1 v útoku, ne třeba. Jo, to tam někde bylo, ale to bylo asi jako nějaký glitch, ale to nehrálo to tak nějak to Nizozemsko, nebo ta zem divná, jak chtěli dělat tu offside pass, že všichni úplně naběhli dopředu? To nevím. Ty vole, kde to je, kurva? Nějakou zajímavou... Jako prostě zajímavá je, že 5-4-1 nebo 4-5-1. To prostě fakt všechno dáváš do té defenzívy. Kámo, co je tohle, ty vole? 4-1-2... ono se to neto. Co tam je 4... To je 4-2-1... 2-1? Nebo 4-2-3? Jo, 4-2-1-2-1. 4-2-1-2-1 a je to asi vysunutý nebo zasunutý, něco takového. Tohle by dal spíš 4-2-3-1, asi by napsal. Tohle možná, no. 4-4-1-1, no. 4-1-1-1? Ne, 4-4-1-1. Jo. No, takhle, jako podhroťáka hrát. Ne, no, mně se to nikdy neto, protože třeba můj styl je kombinační a hraní ve FIFA a takhle, tak spíš mám občas rád ty, když si můžeš rychle přeťukávat ze strany na stranu nebo něco, než když běžíš sám, ty vole, jsi jenom pokrytej SUčkem pod sebou, pod hroťákem, tak tam jako, nevím, prostě kombinačně mi to tolik nevyhovuje, protože ti se odeberou míč a seš v hajzlu hned, no. Nebo ne jako v hajzlu, ale hned mají protiútok a prostě jeden útočník to nemůže potahat, si myslím, tam. To spíš to hrál to 4-4-1 je spíš pro ty, jako co dají ty skilly, no, už v té FIFA. Takže prostě budou dát furt ty rainbow flicky, že ti prohážou všechny hráče. To tak jako maximálně mi přijde, jako, čem by to asi mělo jako by výhodu. To asi jo. To bylo 4-2-2-2 ještě, no, tam bylo. No, to se hraje docela často. Jako mě obecně... To máš 2 CMK, 2 křídla a 2 hroťáky. Jo, to je dobrá, no. Mně jako obecně přijde, že asi nejlepší jsou prostě 4-4-2, 4-3-3
A třeba 4-2-3-1, no co takového. Nebo jako meta je i to, že jo, 3-4-3. Protože máš prostě... To je prostě vždycky, že buď ty zničíš jeho, nebo on zničí tebe. Protože máš prostě hodně hráčů do útoku, ale zase máš málo hráčů v obraně. Právě, no. No, proto určitě je to nejlepší nějaký... Zase pak záleží, no, jestli ty hráči, který máš v týmu, mají dobrý fyzičky, jestli jsou třeba lepší, že do těch breaků, mají lepší střelu nebo něco. Právě. To už je jedno s druhým, no, to. No, hele, sluchátka mi znova dali informaci, že už jsou vybitý, já se posedu. A přitom, když jsme začali, vole, tak jsem ještě si je čekoval a říkali, baterka 90%. Jo, tak aby ti řekl, že ta ženská ti sluchátka ti pěkně kecá. Jo, no, to si se mě dělal, ale tady si se mě někdo dělá šouvky, ty vole. Ano. Takže no, takže to je line-up. Se sebe dělá prdel. Jo. Teď jsem nějaký rozostřený. Máme tady možná nově příchozího, zdravíme. Zrovna na čas, kdy mi sluchadla říkají, že mám praska do piče pomalu. A tak bereme to jako takový pilotní díl, že se prostě bavíme o hovnech, pak ještě, kámo, to je ještě tolik témat, co můžeme probrat, vlastně naše fotbalové, v závorkách naše fotbalové kariéry, pak mám třeba otázku, třeba jestli jsi měl někdy nějakého špatného trenéra, nebo víš, třeba, protože to jsou témata, protože já třeba tak mi strašně, že znechutili a celkově hrozně mi znepřátelili ten týmový fotbal, protože nebo neměl jsem vždycky na to smůlu, ale třeba na začátku jsem měl libový 2 trenéry, to bylo v tom jednom týmu a pak to šlo do píči, kámo. A pak už prostě to byli trenéři, kteří furt píčovali, měli furt nějaký problémy, ty vole. A nevím, i když jsem přesně poslouchal, co mi říkali, že mám dělat na těch trénincích, tak vždycky mi přišlo, že prostě na mě něco píčovali. A to ti prostě tak jako úplně zhnusí, ty vole, tu chuť k tomu, úplně tě znechutí, že... A to je hrozně častý, já jsem teďka koukal na nějaký jako, ne jako podcast, ale nějaký jako, jak to říct kurva, jako fórum, kde se o tom zrovna lidi bavili, že právě jako jaký s těmi zkušenosti a hrozně lidí říkalo, že jim prostě ten fotbal a tyhle týmový sporty, že jim strašně zkazí ty trenéři většinou. Protože u spoluhráčů je to nic jiného, protože to se tak dá vyřešit, ale nebo můžeš se s něma pobavit nebo něco, ale prostě řekni mi, ty vole, kdy se pobavíš s trenérem a řekl bys mu, hele, můžete na mě být hodnější, nebo můžete se mnou komunikovat jinak, to tě vypraská do piče, že? No, já jsem měl trenéra jako od přípravky, že jo, známýho, co prostě spolu chodíme do hospody na fotbal, že jo, tohle. Takže s tím problém nikdy nebyl, že jo. Takže se znají, talentové se znají mezi sebou, on nás zná všechny od školky, že jo, že. To byl takový jakoby náš fejkový táta, že jo, druhý, dá se říct. Takže dvakrát týdně si s ním byl jako venku na hřišti, plus si s ním hrál jednou z víkend zápas, že jo. Jak často s ním chodil potom na brambory, že jo, na brigády, kolem hřiště chodí takovéhle věci, že ty jsi ho viděl skoro furt, dá se říct. Sbírat bramboráky, no. Jo, ale potom časem, že jo, jaký tam pro ten klub děláš, že jo, chodíš na tréninky, chodíš na brigády, staráš se o to nějak, tak přijdeš na zápas, že jo, a týpek co na nějaký té jako brigádě, aby si nějak zkrášel, že jo, to prostředí kolem toho hřiště a tribuny a takovéhle věci, jak pak tam tebe pičuje, že hraješ hovno a takovéhle věci, že jo, že. Takže jsem taky jako už na to jako neměl náladu, tak na tréninky už jsem přestal chodit, že jo, protože mě to za to nestojí, jako. A to bylo to? A už jenom ty zápasy, no. A to bylo s tím Bčkem? Jo, že nedokážu ocenit, že jo, prostě co tam dělám a řvou po tobě, že jo, když jste hraje 10. liga, vole, nic nejde. Mě by zajímalo víc, že co by dělali oni, kdybych já podněřil v tom zápase. Nahraj to dřív, ale proč jsi se ho posral, dělal si kličku, dostal jsem z góla, vole. No asi no, tak jako... Nikdy jsem jim nic neřekl, že jo, prostě jako. No tak jako ale můžeš, no, tam je prostě... Můžu, no, ale jde o to, vole, že co by si zase pomyslel. No tak jako to, co si oni pomyslí, ti pak ve výsledku může být jenom, když oni na tebe píčou, že? Právě no, jako ale říkám, že až někdo zařvou, taky na ně řeknu, vole. Prostě ještě už oprdele všichni prostě. Jdeme to pro zábavu, všichni nežijeme se tím, hrajeme to pro zábavu, aby jsme měli nějaký pohyb, vole. No vlastně, a oni ti vlastně i to, že obětuješ 4 hodiny ve svém volném víkendu, tak ti to vlastně poserou. No, to je vlastně na hovno, no. Tak už jsem za to vysel, protože to nemá cenu, že jo? Tak už hraju jenom ty zápasy, no, chodím, protože... No, asi no. No ale zase ty vole... Nestojí mi to za to, jako ztrácet ten čas tím.
No asi, no, tak ono pak, jestli taky čas nestrácíš ve výsledku tím, že chodíš na zápasy, hraješ tam, že nasadí tě třeba jenom na druhou polovinu, sotva, třeba na 30 minut, a ještě k tomu, jak člověk nechodí na tréninky, tak je ještě méně sehrany vlastně s těma lidma a víš, že... Tak ono v scéně tam ty tréninky nikdo nemá, jako by se o tím může. Jasně, no. To je pro zábavu u nás. Ale o tom se pobavíme příště a zase máme nějaký témata. Jo, hele, určitě teďka... Na to si musíte lidičky hezky počkat. Jo, sledovat nás, dát nám odběr, ten záznam bude asi pravděpodobně na YouTube, takže se tam to můžete podívat i zpětně. Yep. A můžete se těšit na další díl, který třeba vyjde už možná i zítra třeba. Jo, a já jsem teďka tady něco omylem Máme toho dost. Jo, bude toho ranec, no. A teď já jsem tady kliknul na... Kůre, kde to je, počkej. Jsi třeba smazal všechno. Počítač ti schořel a psal destroying, vole. Jo, třeba to, vole, třeba jsem to ani restart, tam mluvíme tady hodinu a půl do něma. Jo. Ty vole, 420. Jo. Hello girls and boys. Já jsem tady klik na nějakou šipku a je to nějaký přidat vysílací značku. Vytvořte časové razítko. A já jsem na to klik dvakrát, něco se stalo, ale já nevidím co, ty vole. Když tak lidi pište do chatu třeba o fotbale, na co se chcete zeptat, nebo co chcete říct, rádi se s váma víme o něčem. Jo, kecejte, pište. Takže pište do chatu, my si vždycky přečteme a všechno vidíme, všechno. Pište vy mrdáci. Já nevím, já jsem tam přidal nějaký časový asi úseky, ale absolutně nevím jako, co to znamená. Nevím, vole. Nevím. Počkej. To vole, nevím. Minutka ticha, vole. Jo, tichá hodinka. Tichá hodinka. Jo, no. Já se tady fakt snažím zjistit, co jsem klik, protože... Nevím, vole. Třeba, že to nebude vyskakovat vůbec, jako by dnes. Jo, třeba, že jsem si nazval účet. Jo, no. Nevím. Já tady prostě přidat vysílací značku. Nevím, kurva, co to znamená. Já se pak podívám. Podívej se potom až. No nic, no. Počká. No, hele, ale jako 2 minutky do hodiny a půl, to jsme přesně chtěli, ne? Tu hodinku a půl. Jo, hodinku a půl dát na stream. No, takže úplná euforie. Takže to vlastně vyšlo úplně nejlíp, jak to mohlo, dámy a přátelé. Jo. Takže lidi, záznam bude, vole, na YouTube. Yep. Napište tam nějaký komentář, dejte tam like, odběr, dejte hezky, rostame takzvaně. Jo, je to kurva lítá. Nebo dostane na držku. Jo, dostanete strašnou bombu na rypalek, jak říká Grznar. Jo, musíš blok. No, jsi takovýho granáta. Dostanete jak to... Těšit, budou další témata, zase se o něčem jiném pobavíme třeba. Yes. Já jsem se teďka na 100% doprcel mikrák. Já jsem se zamazal kamerku krásně pivancem. Jo. Tak to je ještě lepší, vole, pořádnýho kemra hodně na kameru. A je to zamležený celý obraz, co jak pod vodou. Bude tam... Jo, tak takhle vždycky mluvíš, vole, když spolu voláme. Jo. Vlastně... Já nemůžu, no. Kámo, si tím přivolal 4 sledující, vole. Jo, vidíš, děláš píčovina, už jsem lítá, vole. No, protože já tohle nedokážu narvat do držky, jo. No. Ty musel, vole. To je to, no, to je lakaky, vole, jak kanon. Candate. Losos. Pořádnýho lososáka má. 4 sledující, vole, jestli někdo napíše něco do chatu, klidně třeba Bokem Bros jsou nejtrapnější hovna, tak nevěřím, že to jsou reální lidi. Jo, nebo Chikapu is the best. Jo, Chikapu. Proč to ukazuješ 4 lidi a najednou jednoho? Tak mám v uchu nasráno, vole. Já vidím podáš 4. Tak to máš taky v uchu nasráno, vole. To jsou věrný chat fans. Jo? Tak a přesně 1,5 hodiny, vole. Ne!
zatím máme v chatu jenom 2 nápisy a to je od nějakých botů, který promujou svoje služby a chtějí, abys něco koupil. Takže tam prostě napíšou hello, would you like to, co tam je? Yo, your chat ghost. Jo, aha, že prej náš chat je jako Ghost Town vibe. Že tady nikdo není, že tady je mrtvo. Jsou kurvy. Jo, napsal jsem komentář. A vyskočilo mi to zprávu právě kontrolují moderátoři. Co jsi tam napsal? Jdu do prdela, ty boti. Fakt? Jo. Kámo, ale to je dobře. No, takže my máme nějakého moderátora, platíme. No, ty. Ale nedostáváš no. zaplaceno. Ne, čum, já totiž jsem tam nastavil ten. Já jsem tam nastavil právě filtr, kdyby ho někdo spamoval nebo něco. Mhm. Tohle? Jo, a táhněte někam, to už můžu napsat. Ale tam to jděte do prdele, to asi neprojde, no. To by to napsalo, že kámo, ty dostaneš ban třeba. Nedostanu nikdy. Táhněte někam. Zprávu právě kontrolují moderátoři a zatím nedošlo k jejímu odeslání. No, hustý. Ale a to nějaký automod. Jo, to je ono, no, to je ono. Ale no kámo, já tady mám nastavený jako tady jsou takový štítky. A ty si vlastně ty štítky můžeš nastavit, ukazuje mi to zase 4 sledující. Jsou tam takový štítky, které vlastně ti ukazujou, jak moc velkou v podstatě jako cenzuru v tom chatu chceš, víš? Takže kdyby tady právě přišli nějaký boti a chtěli by třeba něco spamovat, nebo to je jedno, že přijdou ti sem lidi, budou chtít trolit, budou ti tady posílat prostě nadávky, píčoviny a budou tě spamovat, tak ten bot, ten co jakoby dělá tohle z toho píču sledujících, co dělá toho... Zdravíme všechny. Nazdar bazar. Pojďte do chatu ohledně fotbalu něco, rádi vám odpovíme na otázky. Jo, já vám rád odpovím, protože vy fotbalu nerozumíte, takže teď tady máte zdraví vás Jaromír Bosák a Petr Svěcený. Díky Petře. Nevyzpytatelný Ronaldo. Tak tohle byla takové... A tohle to byla parádička. Já nevím, co tam říkat, tohle bylo takové... Tak tohle by chytila i moje malá Kristýnka. To bylo tak krásně ušmudlaný. Jo, no. Takže nej ten. Kurva, já nevím, co už jsem chtěl. Jo, s tím, že tam máme teda nějakýho toho bota, který nám jakoby dělá takového toho rádoby moderátora právě, a kdyby někdo spamoval nebo něco, tak to hezky takhle hodí do toho bloku. Ale člověk, já zase doufám, že třeba ty lidi nepíšou něco do chatu a dává jim to bany automaticky, vole. No jasně. Protože to... Nebo píšou výhrušky, jak jim to dneska banuje, že? No, to je taky možný. Tak ukaž, jaký máš ty, vole. Ukaž, jaký máš orloje, vole. Já mám Bugatti Veyron za 25 milionů. Ty pičo, to jsou orlojáky, vole. Lidi, co jsou v chatu, pište, co to je za model. My jsme bonitní chudáci. Já sice jenom hodiny, ale pičo. Jo! Kvalitka, vole. Ty máš tak kvalitní, že si tím zničil kameru, vole. No, mě to shine, vole, to rozladil. Já se moc nic, ale 33 minut, 30... Ale hodina 35. Já si myslím, že to je dostačující. Přesně. Já se pak ještě stejně budu muset podívat na zprávu vysílání a chci se podívat... 4 diváci. Kdo teďka přišel? Napište něco do chatu, please, děkuji. Napište, nebo vám tady zatoukám do mikrofonu. Ne, ty vole, tohle nedělám. Hell je. Udělám. Pochlupte se. Wait. Kanál Aktivit, je tu ticho, až moc. Se nedivím, no, když chat nechce nic psát. No, ale počkej. Smazal jsem zamítnutou zprávu, tak se podívej, jestli to třeba nenapsal něco. Ne. Ne? Ne. Provedl...
Kámo, já tady mám prostě před 2 rokama, že něco jsem mu tady udělal. Dámy, přátelé, kolik nás tady je? 3 lidi. Ty vole, pičo, tady si vole do hajzlu, nebo mi tady cákne, vole, kapička z beďáka, vole, do oka. Ne, to ne u tebe, ne, ty jsi čistý jak slovo boží, takže to je fajn. Já jsem krásně čistý. Čum, kdy my jsme měli ten pík těch sledujících? My jsme měli třeba 20. Jak 25 nebo něco takového. Jo, protože on někdo přišel a vzali nějak sebou, ne, ty sledující, nebo ne? Jo, natáhl jsem všechny, no. Jo, a to jsme hráli ten loleček, si pamatuju. Nebo to bylo u Shakea? U lolka. Ne, ty vole, nevím, no, buď lolko nebo Shake. Jedno z toho. Jo, no, myslím, že to byl Shakec. Shakec, fuckec. Podle mě jo, vole. To bylo to legendární podzemí. Jo, jak jsme to tady, jak jsme ho tady jeli, no. Jo, jak jsme otevírali bedny a přišel nám sem někdo a dal takovej ten donate těch sledujících, takže jsme měli v jednu chvíli docela jako raketu tady, no. Nějaká ta valná hromada, ne? Jo, valná hromada. Valná hromada, no sypalo se to sem jak zhrní, vole, slepici na dvorek. Valný hromadák. Hell je. 3 sledující. Ne, ale koukám, já furt jako sleduju tu kvalitu streamu a vypadá to jako dobře. Jo. Vypadá to dobře, ta kvalita jako takové v klidu. Je to dobrý kámo, prostě. Myslím si, že tady oba dva máme webku, že jo, mluvíme si tady, vole, o věcech. Jo, určitě. Je to dobrý, no. Že má to úroveň, jako, má to úroveň. Má to level? Ne tak vysoký, jako jo. Ale nevypadá to špatně. Jo, no. Ne, hele, ty vole, jenom už 4 sledující, tak co to je za nátěr? Podle mě to jsou jenom takový ty přechazeči, že oni se jako podívají, ale... No, ale můžu něco napsat. Napište něco, hello, kdo teďka přišel? Dej mi najevo, ty, právě ty. Yes you. Dej mi najevo, že tady jste a napiš do chatu něco. To je úplně jedno, klidně tam zandej... Tečku. Nebo dostaneš tečku na držku. Bodku, jako by to řekli Slováci. Podělá mu celý obličej. Však si vravili ma bodku. No čo, prehrál som. Čo Aladín, neštartuje. Pičo, ta akce v tom Sasazu, pamatuješ, vole, na Halloweena? No. Nebo nepamatuješ, vole? Pamatuju si to kurva dobře. Jako to bylo hustý, že jsme tam byli skoro, ty vole, bychom tam byli do zavíračky, ne? No podle mě jo, no. Nebo, a jo, teď přece ten sekuriťák tam píčoval, že nemáme házet s tou židlí, že jo? Jo. Úplně prázdno bylo, že jo, a všichni se ztratili, no my jsme Jo, a já doteď, já mám kámo na Instagramu, tak mám, na Instagramu mám v close, tak mám video, jak tam je, jak jsme u toho dancing, jak jsme na tom dancing pódiu a skoro už nikdo tam není a my jsme byli úplně namrdaný. A takový to, že tam dáš prostě jenom nějaký, že už tam prostě sdílíš nějaký videa takhle a vůbec už nevnímáš ani, že už tě je to úplně jedno, že jo, o co jde. A prostě, že prostě, že jsme tam natáčeli to pódium, no a pak ty vole cesta domů, vzít si ty věci, to se divím, že jsme měli všechno s sebou, protože já tam měl třeba 4 kabáty, měl jsem ty rukavičky, jak jsem šel to šel a takhle. Jo, kanál, já se divím, že jsi měl 2 rukavičky, vole, že jsi třeba jednou ztratil, nebo něco takový. Jo, no, ale pak vole jsem skončil, jako šel mi bez... Jako šel by bez kloboučku. Jo, šel by bezdomovec a seděl jsem zelený na ulici, ty vole. Pak jsme jeli dom, tam jsme vlastně zjistili, že nemám klíče, že jsem se nechal u kamaráda. Tak jsme vlastně jeli, tak jsme jeli na Prahu 5. Teď my jsme jeli od toho Jo, my jsme jeli od nás Ne, to jsme pak jeli až den potom. My jsme jeli přece od nás k našim, kde jsme v 6 ráno zvonili, že se potřebujeme vyspat, protože jsem neměl klíče. A pak jsme jeli, jo. A tam jsme byli na nějaký ty Číně, co to bylo, kam, to by bylo tak špatně. Já měl extrémně... Já jsem si dal nějaký ty skleněný nudle, ty vole. Já měl extrémně žaludek na vodě, ty vole. A to už nikdy nechci zažít, to bylo peklo, ty vole.
To bylo fakt jako něco strašného. A 7 000 hajzlů, vole. Já mám tak krásně si prostě schudnul, ty vole. Ty vole. Od té doby na účtě 3 koruny a drží se. Inflace to nesežrala ještě, vole. Jo no. To mi nesežere inflace, ale rohlík. Rohlík, no. Jeden. Nebo povinný placení účtu, že jo, za služby. No, ty vole. A půjdeš do minusu, protože si George bere 100 korun. To už bych se nedoplatil, no. Tak a teď ti něco povím. Slyšíš mě? Tak teď ti povím něco neuvěřitelného. A to, dámy a pánové, je, že máme 1:40, což je za mě úplně nejlepší možný čas. Takže tady bych to utnul. Co říkáš? Yes, pes? Dobroš, tak tady to utnem. Tohle byl takový pilotní díl. Je to vlastně nový projekt, nový scénář Bokem Talk, kde takhle teda komunikujeme a já doufám, že to bude mít i jakoby dosah k ostatním lidem a že pak bude možnost právě, že v nějakém větším množství s divákama, takže bude moct prostě kecat o nějakých tématech, jako je právě fotbal, celkové věci prostě, že jo, ze života, celkově prostě zajímavé věci, všechno třeba, co se zrovna děje na internetu, nějaký kontroverze, clashko, cokoliv, tak na tyhle témata pokecat. No a za nás to je takhle všechno. Víš co je teďka mega vtipný? Že já třeba už vůbec neslyším, co říkáš, protože už se mi vybily sluchátka, vole. Takže já už tady jenom, takže jako, že brr. Takže počkej, vole, já tě trošku zmenším, vole. Takže já to takhle budu pomalu končit, protože už jaksi neslyším nic. Až mi to tady z toho skřípe židle. Takže já se budu loučit. A já tě mám takhle hrám. Takže loučíme se, dámy a pánové. Bylo nám ctí to takhle trošku rozjet. A myslím si, že nějaký určitě prokliky tam byly, takže já doufám, že se to bude jenom stupňovat. Určitě chceme streamovat víc, potom do budoucna si dáme i nějaký termíny, kde bychom chtěli streamovat, protože ať to máme prostě, ať to je nějaký systematický, ať to má hlavu a patu, ať to je konzistentní. Takže takhle. No a teď přišel další sledující. Kámo, já třeba nevím, co vám říkáš, vole. Já mám vybitý... Pojď sem, vole. Kámo, to je jako... Ne, pojď sem. Kurva, počkej. Takhle. Tak, sedí si. Počkej. Čus. Nic, takže se loučíme. Já vůbec nevím, co říkáš, vole, já nevím. Jo, já neslyším, co říkáš, vole. Já neslyším, nevím. A tak chápu, že z tohle asi, že se teda loučíme. Takže dámy a pánové, bylo vám taky ctí nás poslouchat, nám bylo ctí... Vole, drž piču. Já vůbec nevím, co máš. Takže čau, mějte se krásně, hezký večer, užívejte a zase někdy na viděnou. Čau. Zastavit vysílání. Ano.